Čau lidi, tady je Mephisto, zdravím u další epizody našeho The Forestu, takže v poslední epizodě jsme dělali spalovače mrtvol, respektive převážeče mrtvol a vybudovali jsme tady nějaký ty základní věci. Každopádně já bych dneska chtěl se trošku začít věnovat i dalším činnostem a podíváme se, jak jsme na tom. Já bych první věc zašel k tomu letadlu, budeme potřebovat nějaký zásoby trošku. Víme, že tam máme hodně klučíků, to bude základ všeho. A podle toho se to bude odvíjet i dále. To asi vezmu čikory. Protože podle toho se to pak bude odvíjet a uvidíme, co a jak bude dál. Protože dneska mám v plánu začít s postupnou výstavbou vlastně našeho opevnění. Nebo to nebude výstavba, to bude si příprava na stavbu, jako takovou. Ale kuchříky mi potřebujeme, máme tady tyčinky, hodí si jídlo, potřebujeme. Trošku nám jako malinko dochází, šutr nepotřebuju. Myslím teda jako, že nám dochází ty tyčinky jídla, jako máme, to je easy, ale baterky to využijeme. Teď už vím, aspoň těmu my jsou baterky. Ploty to určitě vezmu taky. Tamhle věc má určitě nepohrdnu. Ej, mičulu nechci. Tak, výborně. Máme zase nějaký léčiva, máme 8 léčiv, paráda a 12 těch oplatek. Výbordelně. Spokojenost, dobrý začátek. Ale můžeme jich mít ještě víc, takže... Proč ne? Tady máme další kufříky. Tak, kufříky bychom měli mít teoreticky ty základní všech komplet. Kde seš? Jo, ty seš tady! Ty tady byla sama, jo? Tak jo. Dobrá. To nám ale vůbec jako nevadí ničem. To jsme si zase trošku zafajtili po delší době, jak jsem říkal, byli, jsem měl pár epizod přetočených, tudíž takto. Takže určitě víte, že byl teď nějaký update. Takže zničí už ten kufřík. Výborně. Tak, my když už jsme tady teoreticky, jak se můžeme... Kde seš? Jsem. Co ty tady dělá? No, tady je mi to jedno. Tak, jeden down. Tady je mi to jedno, co děláš. Tak, výborně. To máme hotový. Moc se nám teda lidi neubrali. To mě jako nějak moc extra nevzrušuje, to je pravda. Tak, barák tady máme taky připravený, kdyby náhodou. Listí beru. Dobrá, takže my se můžeme vydat. Máme tady nějaký pití dokonce. Oplatek máme 15, léčiv máme 8. 235 klotů, ha. To není, myslím si, žádný velký problém. Ještě tady máme kufříky, tak je otevřem. A půjdeme pokračovat, nebo respektive dneska začneme takovou... No, malinko trvající problém a to je obrana prostě, to bohužel víme. Dej to sem, všecko dej sem. Tak oplatek už máme moc. To se nedá nic dělat.
Jedna oplatka sem, druhá tam. Každopádně teda... Sem, dobrý. Jak jsem říkal, no, budem se mu... Ne, jíst to nebudu. Jíst to nebude to pravý ořechový. Každopádně teda my jsme doma. A dneska nás teda bude čekat ta obrana, to... Ano, ano, úplně jako... Moment, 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 tady byly ještě někde borůvky. Je mi nějaký borůvky. Nic jo. Tak, nic nebude no, to se nedá nic dělat. Každopádně jsme najezený. To si chvilku vydržíme, to je OK, takže... Tady se nám... Množí každopádně. Tak, máme další, paráda. Tady nám napršelo, výbordelně. Takže my teď začneme tou nejdůležitější věcí. Samozřejmě dá se to udělat všecko i jinak, takže si to všecko předpřipravíte a tedy. Ale to já jsem úplně nechtěl, tudíž. My si tady začneme dělat to nejdůležitější survival guide. To je klasika, nic neobvyklýho. A teď pro nás začnou zajímavé věci. To znamená, custom flowers nepotřebujeme. Potřebujeme přímo bránu najít. Storage, custom, ne. Ne, jo. Lol. Přesně tak. Takže. Já bych to chtěl mít hodně velký. To říkám rovnou. Moment, moment, tady to bych... Bude to hodně zapotřebí. Až. Až někam k tomu dělíku, to znamená až někam sem. Když tady nepotřebuji, já potřebuji tady mít. Tudy, protože pak si tady chci postavit i vlastní dům. Ano, to uděláme jedno mezi posledníma. Protože pro mě je základní prostě tohle to mít. Tady budu mít i tu díru, to mě vůbec jako nějak nevadí ničem. Tak, teď jenom ať se dobře trefím, ať to nějak tak vypadá přirozeně, ať to není nějaký... Hotovo. Takže my budeme potřebovat 324 klád, dámy a pánové, jo? To je jenom tak jako pro představu, co to bude obnášet. Tudíž. To bych se asi tady zbláznil, to bychom tak 3-4 díly museli tomu věnovat. Tudíž, já něco natočím mimo udělám mimo záznam, ty z hradby nebudou... Udělám třeba poslední stovku, udělám normálně. Ale to samozřejmě nebude vše, to bylo moc easy peasy. My budeme si taky muset udělat další věci, to znamená... tohle co jsem nechtěl, udělat taky nějakou bránu, že jo, jako ono to je hezký. Ale bez brány ono to taky jako nejde úplně, dvakrát. Defenzivní, potřebuji gate, nejde nebo něco takového, jak se to nevím, jak se to píše, storage. Bone fence, to jsou... Tak, nemáme nevidím nikde. Ale.
Kde seš? Kde pak seš, kamaráde? Já o tobě nevím. Jo, tady! Tak, pojď sem. Tak, pojď sem. Tak, jeden pán na holení, my se půjdeme umejt. A budeme to tady muset teď nějak trošku vyřešit, protože... Moment, moment, jako to už jste zase tady, jo? Pojď sem. Tak, já se jdu umejt. Trošku. Ještě tady byl jeden. Další borůvky, dej to sem. Potřebujeme hodně borůvek. Počkat, počkat. Ještě tady byl jeden pán na holení, já o něm vím moc dobře. Wow. Zajímavé. Tak, tohle tady je. Nazár! Tak. Výborně, to máme dalšího pána na holení. Králíky necháme králíkama. A my se musíme věnovat tomu, co jsme chtěli trošku, jako. Bude muset najít udělat si bránu, protože bez brány to nebude úplně to prají vařechový dvakrát. Tady máme naši druhou takovou třetí základničku, kdyby náhodou, což doufám, že se nestane. Máme, co jsme to potřebovali, jo, my jsme potřebovali udělat tu bránu. Tady nás vyrušili zrovna naši zákazníci, dekoraci nepotřebujeme, potřebujeme najít bránu jako takovou. Workbench, nepotřebuji bench, volvit door. Kamená zeď. Jo, ale já nemůžu najít prostě bránu. Jo, takhle. Už to vidím, už to vidím. Bránu udělám jednu. Tak, tady bude brána. Jasný. To bychom měli. Další věc. Potřebuju udělat nějaký tady pochodně nejspíš trošku. Ještě to uděláme všecko potom. Teď uděláme takový ty základní věci, co pro tu obranu budeme potřebovat. Budeme potřebovat určitě nějaký obraný prvky. Ale zatím necháme bejt. Pro nás bude dosti obtížný tohle udělat, ale myslím, že s tím si taky nějak poradím. Potřebovat katapult? Ani ne. Tree platformu? Taky ne. Nějakou věž nebo něco cokoliv. Tady trapy. Ty effigies nechci zatím využít. Katapult? Ne. Tohle ne. Custom rune? Ne. Tom roof. Jsem úplně nechtěl. Tak, custom roof taky ne.
tam nějaký obraný věci. Takže zatím uděláme tohleto. No a každopádně tohle nás bude stát hodně. Opravdu hodně, to věřte. Já myslím, že s tímhle si poradíme, už jsme zvládli horší věci. Tudíž, já si tady... ještě zabiju... kolegu... Leguána. Hlavu dej sem. Dáme si... horší armor. Blíží se nám zima. Výborně. Jídlo a tak, to jsme celkem easy, v pohodě. Tady jako zvěře víme všichni moc dobře, že je hodně. Tak, spacifikujeme další zvíře. Doplníme armor. Protože armoru není nikdy dost. Tak, výborně. A půjdeme na to, jdeme teda trošku pokácet tohleto, i když ne. Ještě uděláme tu jednu bránu a to bych udělal na druhý konci, aby to nějak tak bylo symetrický. Tak, tady bude druhá brána. Kdyby náhodou. Tady budeme potřebovat ještě... no, ono to tady toho se nezdá lidi, ale ono je toho trošku víc. Protože... shelter nepotřebuji určitě teda. Už mám takhle. Kde bydlet, ale climbing hoop, jo, to by mělo být lano. To je celkem jasný, že to je lano. Postel, stůl, rabbit skin, skůlke, lampa, hetrovka. Potřebuji. Nepotřebuji přímo jakoby stavební věci. Ten water, storák, custom. Schody, gazebo. Katapult. No nic, takže se dáme teď trošku dost toho. Já se půjdu asi vyspat, když to tak vidím. Doufám, že se neprobudíme v noci. Možná, že asi probudíme. Takže se to tady uložíme rovnou. A budeme teď chvilku kácet teda v noci. Ani bude úplně dvakrát pozitivní, ale to se nedá nic dělat. Tady máme první kládu. Takže dáme první kládu. Oh, je, yeah, dámy a pánové, máme první kládu hotovou a jiným kostnej doli. Takže první kláda je hotová, dámy a pánové, OK. Takže začátek bychom měli. Jo, my se musíme taky najíst, takže my tady sníme trošku těch borůvek. Hej, borůvek, bože. A co bude mít něco ostatního, když tady máme hodně borůvek? Dá nám to ještě i vodu, což je úplně paráda. Tak, ještě tady. Vrně. Bychom měli komplet a my si jdeme teda vzít vozík a jdeme na to. Ej, to bude taková méně zábavná činnost. Udělám z tohohle díl a potom, jak jsem slíbil, uděláme i normální klasiku. Že udělám prostě hodně mimo záznam.
Zabere to nějaký čas, ale myslím, že mě to vůbec nevadí. Protože až to budu mít hotový, bude to už úplně o ničem jiném, budeme se moc vydávat na větší výpravy než takhle. A hlavně budeme obrněný. A bude to zábava. Takže tady budeme pokusit pokázat hodně stromů, to je úplně jasný. Tak pojď. Tak, další pán na holení. Je dole. To jsem rád. Každopádně teda, bude to zajímavý. To mi věřte, udělat 326 sklad. Pro jednoho člověka dobrý, ve dvou, ve třech se to dá, to je stovka na jednoho. Ale v jednom to bude velmi trošku déle trvat. Ale zase o to si to budeme víc vážit. A až to postavím, budeme tam chtít udělat nějaký i barák. Zvětšit se to dá vždycky, to už jako není zase nikdy problém. Tak, pojď. Výborně. Tak, to je zase nějaký titanový strom. Už máme jednou zkušenost s ním, jestli si dobře pamatujete. Tak, další pán na holení. Wow, to jako... No už jsem myslel, že to byl dva v jednom strom. Že tamhle světlo. No jo, jsou tam, dámy a pánové. Ale teď já je chci nechat, ať si tady dělají, co chtějí, víceméně. Je úplně tady dvakrát nepotřebujem k životu. Už nás tam sledují s baterkama. Ale to nám vůbec nevadí, protože těch stavebních plánů teď máme opravdu hodně. Teď ten díl nebude teda dvakrát záživný, ale to nám vůbec nevadí. Protože občas hold si to zapotřebí trošku. Mírně, minule jsme měli takový dobrotružnej. No předminule takový zase trošku stavební, teď budeme mít opět stavební, ale dá se to vydržet. Myslím si, že to není žádný velký problém. Tak pojď. Tak, výborně, už nám začíná den. Takže to jsem moc rád. Je, už zase nějaký zabugovaný strom, nebo se mi to jenom zdá. Jo, tady je. Tak, každopádně tam jsem slyšel nepřítele. Ale toho, jako já na něj teď momentálně prdím. Já mám tady zábavnější činnost. Jestli mi chce, tak to je prostě zabugovaný strom opět. Nevadí. Tak tady už mám jednu kládu, za kterou rovnou dám takhle. Thank you.
No, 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 kamaráde, pojď sem, pojď. Vedle. Jsi nějaký zpomalený. Jste lidi nějaký zpomalený, nebo se mi to zdá? Tak, výborně. Já vás teda převezmu tamhle zpátky. Tak, jedna. Pojď sem. Dej mi armor. Kamaráde, můj nejvěrnější. Tak, výborně. Máme jednu mrtvolku. Tady už se nám to rýsuje. Jo, tady jsou ty další. My jsme se jako lidi nedomluvili, že na mě budete útočit tomhle tom, jo? To jako zase prr. Ale to se nedá nic dělat, hold, s váma není jednoduchá řeč. Já tady pokácím pár stromů, no a pak to ukončím. Takhle mě to bude čekat teď trošku delší dobu, ale co bych pro to neudělal? Protože ta hra se to zaslouží, tudíž proto to vydržíme, nebude myslím žádný velký problém. Jo, ten vozík máme tady dobrý. Tady zkusím, to je prostě nějaký. Moment, proč mi nevyužijem tu crafted exu? To je prostě nějaký zabugovaný strom, tohle. Tak, já počkám, až mu trošku energie dojde. No nic, tak tady pokácíme. No, tady ty jdou úplně normálně, dámy a pánové. To přece není normální. Každopádně to se nedá nic dělat. No, jak jsem říkal teda, myslím, že pro dnešek to bude tak nějak všecko. Vím, že tady ten díl nebude nic moc, ale jsou to spíš takový plány do budoucna. To mě teď bude chvilku čekat. Ale, výborně, tak ty padej. Jeden další. Pán na holení. Tady pokácíme ještě tak dva a pak se rozloučíme, protože opravdu nebude to teď nic moc dlouhý díl ani akční, nějaký to zabití tam bylo, ale myslím si, že zrovna v tomhle díle teda o to dvakrát nejde. Ale to se nedá nic dělat. Každopádně bude určitě se teda těšte na další epizody. Haha. Ani to nebolelo, kámo. Dej to, jo, už nemám maso, aha. Tak, my bychom měli být plný, paráda. Tady už bychom taky měli být teoreticky hotoví. Protože já bych taky i z té další strany, protože teď se teda skočím ještě umejt. A pro dnešek já to ukončím. Vole, tady máme tu. Ne, to není aloe vera. Trošku vykoupem. Tak a jsme zase čistý jako my slovo boží. Ale my se tady napijem. Teď to sem, paráda. Tak, tady jsme dali další ty semínka, paráda. Všecko využijem. Aloe vera. Čikory. Výborně, výborně. A my se teda
asi tady pro dnešek rozloučíme. Já vám děkuji za sklenutí, pokud se vám toto video líbilo. Ano, vím, že nebylo nic moc. Bylo to takový teď chvilkový, jenom, protože jsem říkal, potřeboval jsem udělat už ty hradby, aby jsme se trošku pohli, ježiš, aby jsme se trošku pohli dále a rozvrhli co a jak, co bude, co, kde, co, jak a co proč. Ale myslím si, že tomu to prostě patří, ty hradby jako takový, baráky. Já bych si ten barák rád udělal. Nakonec, proč ne? A tady to bych využil jenom jako, ale uvidíme ještě. Jako nějaký plány samozřejmě vždycky jsou, ale může se stát cokoliv. Ale věřím v to, že se nic nestane už. Tudíž, jak jsem říkal teda, já se pro dnešek s vámi rozloučím, já vám děkuji za sklenutí. Pokud jsem toto video líbilo, nebo video nějakékoliv z této série, budu rád za jakoukoliv podporu, jakékoliv formě, jakékoliv podobě a určitě se u vás budu těšit příště, kdy už budeme mít, si myslím, z 99% hotovo ty hradby a třeba poslední stovku, poslední padesátku nechám a uděláme spolu. Ale jinak si myslím, že teda pro dnešek se s vámi lidi rozloučím, já vám děkuju a mějte se, čau čau.